Vítejte v systému SageP, vzdělávání online. Obsahem prezentace jsou následující témata. Systém SageP, učitel, student, kontakt. Moderní doba jde stále kupředu a s ní i možnost vzdělávání. Systém SageP byl vytvořen za účelem rozvoje vzdělávání formou online vyučování. Systém SageP je situován na internetových stránkách www.sagep.com a společně s aplikací pro online vyučování vytváří prostředí pro komunikaci učitele a studenta, ať je to žák základní školy nebo top manažer nadnárodní firmy. Učitele prostřednictvím systému SageP nabízí online vyučování ve specializovaných oborech. Učitel si se studenty domlouvá online vyučování na jedno sezení nebo pravidelnou výuku. Vytváří si skupiny studentů a rozšiřuje svou klientelu. Stejně jako styl a formu výuky, tak i finanční stránku si vede učitel osobně. Systému SageP představují finance kredit, který je nezbytný pro uskutečnění online výuky. Učitel si stanoví sazbu za 1 hodinu svého času, podle které je následně v průběhu online vyučování odečítán kredit ze studentského účtu a přičítán na účet učitelský. Na konci každého online vyučování má student možnost ohodnotit svého učitele body. Tyto body se počítají každému učiteli do osobního hodnocení. Čím má učitel lepší hodnocení, tím je pro studenty viditelnější a prestižnější v systému SageP. Systém SageP nabízí učitelům uplatnit své vědomosti a studentům poskytuje nové možnosti vzdělávání. Student. Do role studenta se v dnešní době dostáváme neustále. Ať už to vyžadují naše pracovní povinnosti, nebo se jako student potřebujeme připravit na důležitou zkoušku. Systém SageP vytváří internetové prostředí pro komunikaci studenta s učitelem a zprostředkovává online vyučování. Žáci základních a středních škol si mohou s online učitelem zopakovat probírané učivo, studenti vysokých škol mohou diskutovat na tématy z přednášek, zaměstnanci firem, manažeři nebo třeba jen zvídaví lidé si mohou vybrat z nabídky témat podle jejich potřeb, od cizích jazyků až po technické obory. Systém SageP vám umožní dosažení nových znalostí a vědomostí. Učitel. Systém SageP vám nabízí zúročit vaše nadání a schopnosti učit. Prostřednictvím aplikace pro online vyučování máte možnost vzdělávat zájemce o studium z pohodlí vašeho domova či kanceláře. Sami se rozhodujete, kdy a koho chcete vyučovat a kolika zájemcům o studium se budete věnovat. Je jen na vás, kolik času budete trávit vyučováním v systému SageP. Online vyučování pro vás může znamenat vedlejší pracovní příjem nebo novou kariéru online učitele. Další formou příjmu mohou být vaše vypracované studie, které poskytnete studentům ke stažení za vámi určený honorář. Potenciál je velký a meze se nekladou. Kontakt. Kontaktovat nás můžete prostřednictvím internetových stránek www.sagep.com nebo můžete posílat své dotazy a připomínky elektronickou poštou přímo na adresu info@sagep.com. SageP se na vás těší.